Stavba vědecko-technického parku v centru Kralup nad Vltavou, který se bude zabývat stavební chemií, má za sebou půl roku intenzivních stavebních prací. Zmizely přístavky v okolí budovy mlýna, včetně vrátnice, komína, a začaly práce na vnitřních ve stavbách nové multifunkční vědecko-výzkumné budovy. Od července loňského roku, kdy byla přestavba budovy mlýna na vědecko-technický park zahájena, postupovala stavba v souladu s harmonogramem. Ke konci roku však při stavebních pracích v některých sektorech budovy došlo k projevům statických poruch v původním smíšeném zdivu budovy bývalého mlýna, který byl stavěn postupně v první polovině minulého století. Stavební práce v těchto sektorech byly dočasně zastaveny a celý objekt byl provizorně zajištěn. Ihned byla projednána možná řešení k nápravě nastalé situace. Byl informován stavební úřad a město. V lednu proto pokračovaly stavební práce jen v některých sektorech. Současně odborníci ve spolupráci se statikem určili způsob efektivní nápravy vzniklé situace. Po provedení statického zpevnění původního zdiva budou stavební práce v těchto sektorech opět obnoveny. Tato prodleva se však projeví v prodloužení termínu dokončení stavby. Nicméně stále platí, že stavební práce budou ukončeny v průběhu druhého pololetí tohoto roku. Na VŠHT Praha a na stavební fakultě ČVUT probíhaly v loňském i počátkem letošního roku jednání o určení konkrétního obsahového zaměření vědecko-výzkumných a inovačních činností ve vědecko-technickém parku Kralupy. Současně byly také sestavovány řešitelské týmy pro jednotlivá vědecká oddělení. Jedním z týmů bude skupina, která se bude zabývat mikrobiální kontaminací staveb a stavebních materiálů, tedy identifikací a odstraňováním plísní, ale zejména výzkumem a vývojem preventivních opatření k zamezení vzniku mikrobiálních biofilmů a dalších způsobů kontaminace životního prostředí. Dalšími oblastmi činnosti Kralupského parku budou inovace klasických i vývoj nových stavebních materiálů a vyspělých technologií, využívání odpadních surovin a stanovení jejich ekologické nezávadnosti, konstrukční a izolační polymerní materiály, ale i expertíza renovace budov a památkových objektů. Úsilí odborníků obou vysokých škol směřuje k tomu, aby po dokončení stavby instalaci potřebné infrastruktury, vybavení místností a laboratoří mohly nové vědecké týmy, v nichž najdou své místo i studenti, zahájit práci a přinést nové myšlenky, nápady a výrobní postupy nejen do stavebnictví a výroby stavebních materiálů, ale i do souvisejících technických oborů. To vše v moderní budově v centru Kralup nad Vltavou.